Tak stačí, když budeš na záte dělají. Ale kde jsi to? Máš optický nebo jenom digitální? Nevím, optik možná. Nikam to nedá, Ojď, ne, to je v pohodě, to jako se nebojte. To je u mě, nemusíte bát jako ničeho. Taky. Neuběhla ani rok. Milé děti, budeš muset říct. Milí posluchači. Milí mladí a starší posluchači. Neuběhla ani rok. Já znovu oženil. Jeho noha byla moc krásná, ale také hrdá a pyšná. Ale byl ještě krásnější než Hej, a bude to světě. Jo, možná, no. To je ale každý den co. Zrcadlo, řekni mi, kde je ty nejkrásnější? A zrcadlo by odrodil. Ty jsi nejkrásnější, všem královem. Jilka, ale tak dostal krásy. A někdo zná jak jasný den. A jednoho dne odrodil královní. Ty jsi kasovice, jsi nevyzdejší, ale sněhovka vodka je tisíckrát krásnější. Královna se velice urazila a od toho dne začala sněhovku hluboce nenávidět. Přátelé jenom příklotí, aby sněhovku zavedl do lesa a tam jí zabil. Živník měl adové srdce a nechal sněhovku jít. Já jsem řekl, co rád je sněhovka vyslá. Možná sněhovka zatím mluvila po lese. Vaše sněhovka vrazila k malému domečku. Sněhovka začala vodit. Nežel počinula. Pokud se stáhnul stoleček a několik pohádků. A protože měla velkou žízeň, upila každého z nich. Tak no i tak. A co zadaje? To je prdel. Už chvíli se vrátili domů majitelé domku. Zde mají knížku, tam to paplíků, po televní trávě dole, objevili spící sněhovku a moc se jim líbilo. Tak to je vrtěnáře, tohle. A pak se stala své poznat cestova. Zrcadlo, všechny kde nejkrásnější na zemi. To je dobré. Zemědější, ale sněhovka je zemědějská krásnější. Rozhodná královna si čítala otrávné jablko a vydal se přeletní do místě nepaslíků. Sněhovka vyjížděla oknem a řekla jí, nesmí nikoho pustit do domu. A královna na to, to nevadí, vezmi si ale alespoň tohleto jablíčko. Sněhovka ostala a chutí se zakousla. A v tu chvíli padla zemysla. To nebude reaktivní. Když přijde třeba píci domů, Sněhovku se jim spíš nepodařilo. Tak tedy po ní udělali stejnou reket a uložili Několik ruka jako docela. Odnesli rekam na stejnou hlavu a tam si 3 dny oplakávali. 1, 2, 3, stačí. A pak se náhodou stalo, že jel tudy královský princ. Princ prosil, dovolte mi si dívku odvést domů. Se paslíků se královská prince žilo a tak mu to dovolili, když služebníci odnášeli reket s mrtvou sněhovkou, jeden z nich zakopl a malá ne dřevěnou padlo na zem. A právě spousta vykolo to sněhovku z úst. A vy to můžete skončit jinak. Jo, určitě. Jo, Luka. Musíš přátel, řekl královský princ. Vyprávěli, jak se to všechno stalo. Princezně se princ moc líbil. A taková tomu zapřeším i s tím, že... Ne. Skončíme to tady. Jak na něj vyplivneš? Ne. Ne, Ne, to tam je to ještě nejlepší konec. No jo. A mačkala, tak strašně mačkala. Já si to vymyslej, tady mě do toho nekecejte. Odjedej do královských moličů. Tam se sněhovka moc líbilo.
Princ jídlo sněmce, že ji postaví zámek s nádhernými komnatami, překrásnými zahradami a uprostřed volebnice. Tady si pozval na svatbu i celou sněmovničinu Matechu. Když stoupila do sálu, udělal sněmovku a vrazil jí pán překrásný růží. Já mám to tak rozumila, že tady mám své hnutné, pohády rozkoku a mačka. Jo!